Za 30 nebo za 50 let by se děti určitě měly učit, že to byla strana, která vyvedla Českou republiku z postkomunistické krize, která spočívala v obrovské korupci, v obrovské dehonestaci morálky, která zavedla morální a elementární politické pravidla na českou politickou scénu a která na českou politickou scénu dovedla osobnosti, které ji změnily. Ministr školství Petr Gazdík končí ve vládě. Demisi podá k 30. červnu. Napsal to na Twitteru. Jeho jméno zmiňují vyšetřovatelé v souvislosti s Michalem Redlem. Ten patří k obviněným v rozsáhlé korupční kauze. Jejíž rozměry, podle policistů, naplňují i pojem organizovaná zločinecká skupina.